Největší socha vytesaná z jednoho kusu kamene. Je to největší socha Egypta, dlouhá 73 metrů. Slunce zapadá přesně na téhle ose, přes pravé rameno Sfingy k východní svatyni. Stále odolává všem pokusům. Sfinga a její chrám jsou jedinečné. Nic takového nebylo vytvořeno. O rozluštění jejího tajemství. Doposud jsme nenašli žádný podpis, žádnou tabulku, která by hlásila, to jsem já vytvořil Sfingu. Je to složitější. Chce to bližší pohled. Enigma Sfingy. Ve středu ve 20 hodin na CS History.